Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa z GTA San Andreas. Já se předem omlouvám za to, že už jsem dlouho žádný video nevydal, ale já jsem teď posledně nějak dlouho neměl čas, plus se tady ještě tapetovalo. Takže dneska natočíme další díl z GTA San Andreas a pak si ještě nechám nový mobil, teď už točím tak po čtvrtý. A natočím ještě, myslím, že Medal of Honor Europa na South. Druhou misi. Jo. Takže vlastně ani nevím, kolikátej jak už je to dlouho dozadu. Ale nic, já se pak podívám. Nějaký ty 4-3 týdny to určitě tak je. Já jsem GTAčko tak dlouho nehrál. Od té doby, co jsem vypnul nahrávání, jsem si GTAčka ani nedal, to vám slibuju. Já jsem pak strašně hrál Bonda, tam pak taky ukážu. To udělám taky let's play sérii. Když to načte, tak já to ještě stopnu. Jo a mimochodem, protože už se blíží léto, no spíš už je léto a jsou prázdniny, tak možná jestli pojedeme ještě na tu dovolenou, nevím. Tak já asi možná nebudu moc aktivní, ale na mém druhém kanále Guver.cz.lp jestli možná ještě koupím ten mikrák a asi něco ještě natočím s Bendikem. A kdo neví, tak se na něj bude kouknout písto Guver.cz.lp, prostě že jo, velký G, malý UV, velký CZ, velký L, malý P, samozřejmě myslím CZ a LP je mezera. Přesnější výklady takový jméno. A mám to konečně načetla. No jednou jsem od té doby hrál, ale to jsem hrál jiný svět, takže ten se asi možná načte. Takže se načti. Načti se. Dělej. No, pořád. Hlacisto. O, tak je to ten jiný. Jajajaj. Bum. Buddy Harvest. Tak jsme tam minule skončili pod názvem Combine. Dneska zase uděláme jeden 10minutový let's play a pak to zase ukončíme. A jestli tam myslím nějak bude daleko, tak já to ještě stopnu, až budu umyslet, tak se vám ozvu. Tak já jsem za stůl, byl jsem na úplně druhé straně mapy. Jsem si bohužel nějakou munici ještě. Mám brokovnici, uzinu, tuhle pušku už z minula a oťák. Jmenuje se King in Exile. To bude zase nuda. A to ještě zvyším. Trošku. Co to načte? Hey Carl, how you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman, but now I'm gonna head straight back home and I'm gonna catch me some fucking dog feet. Omlouvám se za takový ty mluvící lágy, to opožděný, jakože to má dubbing rychlejší, ale to mám tak nenastavený, ale no. Takže Katalína, no. To, tam je slyšet, něco jí docela řve. No mě nepřijdou rodiče. Rádio radši vypnu, abych byl slyšet. Jo, to je hlasitý. Jsem se vůbec slyšet. O, to stiším. To je to lepší. Tak já až dojdu k té Katalíně, tak se ozvu. Teď já se vážně omlouvám, ale já jsem teď asi tak
hodinu jsem tam jezdil sem a tam pořád, já jsem pořád umíral. No, já jsem to ani neuložoval vůbec, to moje umírání, protože pak neměl rozhodnout ty zbraně a nic. Tak dneska asi bude jen takový blbnutí, hodím tam nějaký cheaty z Vikiny, od někač nějaký cheaty a budeme jen tak blbnout. Takže já už nějaký pamatuju, myslím, že policajti, nesmrtelnost. No, jak to bylo? Jo, takhle, a neomezená munice. To nám bude stačit. A ještě jeden tady mám. Takový tabulce. Mám takovouhle tabulku. To vidím v obráceně. Nevadí. Jsou prostě cheaty a já si dám jeden dobrý, že můžu všechny najímat, kde to bylo. To bylo... Jo, tady. No, a dobré. Teď je na tom výhoda ta, že můžu třeba tady ta holka pěkná, já ji chci do týmu, tak pojď se mnou do týmu. To je dobré. Ti dám stát a postřelím palici. Počkej. Počkej, babo. Ty taky počkej. Všichni počkejte na svého bose. Tady vám všechno oči vaše okolo a budete mi šéfovat. Takže se pokusím teď někam odjet. Si s tímhle někam odjedu. A někdo mi i na e-mail psal, že nějaký mý kámoši ze školy mi psali, že bych mohl natočit i víc videí a neflákat to tak. No, budu se teď už snažit víc. Proto jsem to udělal. Počkej. Ještě je tady jeden čík, jak to opravit. Tak, to bylo takhle. Já jsem hrozný cheater na tady ty dokončený světy. Ach jo, savey. Hrozný cheater. Ty jsem volant se netočí, já jenom ohmatávám volant a volant to zatáčí. To jsou taky bugy, takový texturový. Doslova. No ne texturový, ale pohypový, že jo. Nic není dokonalý, tak si to každopádně hejbe ten volant. To mi trochu nevrtá. Každopádně bych ještě mohl natočit jednu hru, která se jmenuje Black. Ale to až někdy později, teď se budu hlavně měřit na to GTAčko. A teď už mi dochází baterka, takže já už to asi za 3 minutky ukončím, přesně teď. Za 2. Jsem taky, neumím počítat. 8 minut plus 3 minuty je 11 a ne 10. Takže přibližně to děláme vždycky na 10 minut, 9. A tentokrát bych to dělal asi na 9,5. Takže co můžu udělat teď? Já mám nápad. A to bude prča. To bude prča. Ty taky. Všichni můžeme. A ty taky. A ty taky. Ty taky. Sakra. Čekat. Ach jo. Takže já jsem si čítnul už něco rozumného. Pořádnou helikoptéru. Raketokulometovou. To už nespadnu. Jo, ty nám tady překážíš pořádně. Tak jsem vyser už někam do bábo. Stará. Je. Jo, teď by to mohlo být dobré. No. Tady točím. Takže já bych to tady teď asi ukončil, no, takových 9 minut, tak to stačí, jako vždycky let's play na GTAčko. Ještě to tady trochu rozšiju, třeba tamhle to, takhle. Bum. Trefa. Já se budu strajknout pořádně. Takže bych to teda ukončil, mějte se krásně, hezky.
A já se vám těším na další video z GTA San Andreas a ostatních let's playů. A čau!